materialisté a prospěcháři, kterým jde pouze o své vlastní koryto. Jako hlavní argument pro rozpuštění naší politické strany je neustále uváděno jakési spojení s národním odporem. Já se přiznám, že já to slýchám často jako takový kolovrátek, neustále se objevuje národní odpor, ale co to vlastně ten národní odpor je? Ať mi někdo řekne, jaká je jeho struktura, kdo ho představuje, kdo je jeho členem. Ať mi někdo ukáže smlouvu o spojení dělnické strany s takovýmto subjektem. Já říkám, že to je virtuální subjekt, který je prezentován pouze jakýmisi webovými stránkami. Nic více, nic méně. V posledních měsících se také stalo velmi oblíbeným tématem spojovat s dělnickou stranou vše, co souvisí s porušením zákona mezi většinovou společností a mezi menšinami. Každý takový exces je přičítán dělnické straně, že prý eskaluje násilí ve společnosti, že prý rozmíchává rasovou nenávist. S nadsázkou dnes říkám, že snad v této zemi nemůžeme asi pouze za to sněžení a za tu ledovku, jinak asi můžeme opravdu za vše. Chci dnes na úvod tohoto jednání zdůraznit, tak jako jsem to učinil při posledním jednání, že dělnická strana je stranou, která od počátku svého vzniku deklarovala snahu uspět, získat politickou moc, ale také získat politickou moc pomocí řádných voleb a svobodné volby občanů v těchto volbách. My přece nechceme žádný totalitní systém, my přece nechceme někomu vnucovat náš program, pokud ho neosloví. Je pouze na občanech, zdali si zvolí takovou či jinou politickou stranu. Je pouze na nich, aby rozhodli, jaké zástupce chtějí mít v poslaneckých lavicích či senátních lavicích. Na rozdíl od navrhovatele jsme pro svobodu slova, svobodu projevu a chceme, aby v této zemi platila skutečně demokratická soutěž politických stran. Bohužel, jak je vidět, vláda takovéto stanovisko nemá. Můžeme se přesvědčovat o tom, zdali náš názor je lepší či nikoliv, můžeme diskutovat, ale přece pokud s názorem oponenta nesouhlasím, neznamená to, že ho budu v demokratické společnosti zakazovat. Pan ministr Pecina nedávno prohlásil, že dělnická strana nemá právo v demokratické společnosti existovat. On si zřejmě uzurpoval moc určit, kdo tady smí či nebo nesmí dělat. Vzhledem k jeho charakteru je to ani, nechci to dál komentovat. Myslím si, že je nyní na soudu, aby zvážil, nakolik dělnická strana tedy porušuje zákony České republiky. A myslím si, že v této souvislosti je velmi dobře, že padl rozsudek Nejvyššího správního soudu z března loňského roku, kde je jasně deklarováno, za jakých podmínek smí být rozpuštěna jakákoliv politická strana. Já jsem přesvědčen a konec konců my jsme i to naše vyjádření k návrhu zaslali, že takové důvody dělnická strana nesplňuje, že není žádným nebezpečím pro demokratický systém, že v žádném případě neusilujeme o násilný převrat či jiným způsobem získat moc. Myslím si, že dělnická strana musí být součástí politického spektra i v budoucnu, protože takové názory, byť se někomu líbí nebo ne, prostě do demokratické společnosti patří. Nelze se divit, že lidé nám v posledních měsících vyjadřují čím dál tím větší důvěru.
Protože skutečně výsledky za 20 let vládnutí současné elity jsou tristní. Korupce, kriminalita, imigranti, rozkradená státní pokladna, to je jen stručný výčet úspěchů, kterých tato elita dosáhla. Chápu, že je velmi pohodlné zbavit se politického konkurenta. A je také velmi pohodlné, aby lidé neměli zájem o veřejné dění, aby se nezúčastňovali voleb, aby seděli raději doma. To se to pak velmi lehce vládne. Ale to, že lidé začínají mít konečně o věci veřejné zájem, je i zásluhou naší politické strany. Tudíž je celkem logické, že se to navrhovateli, kterého tady mimochodem hájí advokát pana Krejčíře a jiných gaunerů, nelíbí. Samozřejmě jdeme do tohoto soudního jednání s čistým svědomím, s čistou hlavou, protože dělnická strana prostě zákony České republiky neporušuje. Na rovinu říkám, že nebudu zde v této soudní síni žádným prosebníkem, protože skutečně jsme přesvědčeni o tom, že jsme nic špatného v naší činnosti nevykonali a nikdy jsme se neprotivili zákonům této země. Ať už bude verdikt tohoto soudu jakýkoliv, já mohu dopředu avizovat, že my s politickou činností nepřestaneme, že budeme dál působit na politické scéně a konec konců, jak už jsem řekl, na posledním jednání Nejvyššího správního soudu značku nám vzít můžete, ale naše myšlenky a názory nikoli. Na závěr bych chtěl upozornit na určitý nesoulad v zákonu o politických stranách číslo 424/1991 sbírky, kde v paragrafu 15 se praví o rozpuštění strany a hnutí, paragraf 13, odstavec 1, písmeno B, dále o pozastavení činnosti strany a hnutí, o znovu obnovení činnosti, paragraf 14, odstavec 3 a tak dále. A když se podívám na paragraf 13, odstavec 1, písmeno B, tak tento paragraf říká, že zrušit politickou stranu lze pouze v případě, pokud nepředloží poslanecké sněmovně výroční finanční zprávu ve lhůtě dané zákonem. Takže to si myslím, že je nesoulad v zákonu o politických stranách, který stojí za to, aby se Nejvyšší správní soud tímto argumentem zabýval. To je asi vše na úvod. Děkuji.